Já vás vítám v pořadu Móda Bezmala, jmenuji se Gabriela Premusová. A tento díl startujeme první kolekcí Jaro-Léto 2022. A čím jiným začít, než tím top. Beate Heyman, úžasná kolekce, která nás bude provázet celým jarním obdobím. To, co vidíte za mnou, je první vlaštovka, první kolekce, která k nám dorazila. Je ještě horká, teplá, začerstva. A já tady jenom podotknu, že pozor, toto nenajdete u nás na www.lagabriela.cz, jelikož a protože Beate Heyman se nesmí prodávat přes e-shopy. Jestliže by se vám něco líbilo, napište nám e-mail, volejte, my vám řekneme veškeré informace, prostě odpovíme, změříme, řekneme vám složení, všechno, co byste potřebovali, dokonce i jestli ta barva je teplá nebo studená, všechno se dozvíte u nás, takže jsme připraveni na to vám odpovídat i hned zítra, nebo ještě teď aktuálně, všechny kontakty na nás najdete právě na našich stránkách. Takže nezoufejte, když vlastně nenajdete kolekci Beate Heyman vlastně ke koupi na e-shopu. Nelze to takto dělat. Samozřejmě ty, které jsou v okolí a znají naši prodejnu La Gabriela v Opavě na Ostrožné 38, tak vás vítám a těším se na zítřejší den, protože Beate Heyman bude připravena u nás na prodejně na zkoušení a k tomu, abyste prostě zažili ten zážitek v kolekci Jaro-Léto 2022. A pojďme rovnou na video, protože my jsme tady s kolegyňkama si užili to natáčení úplně na maximum. Já velmi děkuji paní Halce, která nám dala azyl a prostor k tomu udělat to trošku jinak a nezmrznout u toho třeba. Takže velmi děkujeme, nejlepší káva a nejlepší zákusky jsou prostě tam, víme kam chodíme. A tak jsme vám chtěli udělat i takovou nabídku toho, kam v Opavě zavítat, když chcete něco kvalitního. A pojďme na to video, kde si ukážeme kolekci, která je dravější, taková sexy. No, povíme si o ní více později. Něco dravějšího a jsou to síťoviny. Proč je tady máme? Protože patří mezi aktuální hit letošní sezóny a nejenom proto a nejenom této sezóny. Pojďme si říct, jak s nima pracovat, co s nima dělat a pro koho jsou vhodné. Já vám děkuji za reakce na minulý díl, protože mě velmi potěšilo, že se vám díl líbil, že jsem vás nepřesytila a bylo to aspoň trošku srozumitelné, protože barevnou typologii směstnat do 30 minut je téměř nemožné. Ale nebojte, budeme si povídat s novými kolekcemi o tom, jak poznat kterou barvu, jak co sledovat a vlastně jak kombinovat ty barvičky k sobě. A můžeme začít rovnou u Beaty, protože tady je to nádherně vidět a ty, které bedlivě poslouchali minulý díl, tak to uvidí.
Máme tady černobílou kombinaci a my jsme si říkali, že tato kombinace je nejvhodnější pro zimní typ. Už proto, že je kontrastní. Je to vlastně ta nejsvětlejší barva, nebarva a ta nejtmavší. Jsou to ty protipóly. Takže velmi vhodné pro ty jakoby výrazné kontrastní typy a to jsou právě zimy. Díky tomu, že ta barevnost je na síťovině, tak vřele doporučuji i létum, protože ona není tak, díky tomu materiálu, není tak ostrá. Kdybychom tento vzor přenesli na něco plného ze saténu, tak by to bylo určené pouze a jenom pro zimní typ, právě proto, že by to bylo příliš ostré pro léto. Takže tak jednoduché to je, když si uvědomíme, že do toho ještě vstupují materiály a struktury. Síťoviny. My je milujeme pro jejich vlastně variabilitu. Můžete je nosit ke kalhotům, k sukním a dokonce i na šaty. Tady je taková malá vychytávka. Beata má vždy plno niancí, střihových detailů, které vidíte až na druhý pohled, třetí pohled. A jeden z nich je právě stahovatelný tunýlek ve spod. Takže já vám to ukážu takhle na sobě, kdy já si z toho můžu udělat úplný oversize i ve spodní partii. Když mám třeba kalhoty, tak je to velmi pěkné. Protože když mám úzké kalhoty, tak vlastně mám ten typ, říká se mu lollipop, lízátko, jako úzké nohy a nahoře je ten kruh. Tím pádem je to vyvážené. Super je, když do spod třeba dáte ještě typ botů, které mají trošičku širší podrážku, takové ty, co se teď aktuálně nosí, a tím vyvážíme krásně tu postavu dohromady. Když chcete třeba k rozevlátým šatům vzít nahoru síťovinu, třeba mají ramínka a vy chcete už přece jenom ty paže jakoby zakrývat a chcete ty šaty nosit, ale už si netroufáte, no tak ty síťoviny jsou bezvadné. A abyste trošičku skorigovali opět tu postavu, tak si to jenom takto stáhnete, aby tam byl vlastně vydefinovaný ten pas. Tak snadné to je. Práce se síťovinou je prostě zábava. Je to vyloženě taková hravá záležitost. Pro ženy, které mají radši šaty nebo tuniky, tak Beata vymyslela tento kousek. Opět, nebojte se, i ženy s větším poprsím. Beata je báječná značka na ženy, které jsou s výraznějšími rameny, s větším poprsím, klidně se zadečkem. Ona má ty střihy tak propracované, že vám garantuju, že budete nadšené a budete se k ní neustále vracet a vracet. Tady teda šaty, které můžeme kombinovat, a vy jste to viděli na videu, různě s kalhotami úzkými, širokými, a nebo tady jsou top legíny. Legíny pod koleno s řasením, které když navrstvíme do spod, tak vlastně vytvoříme takový efekt, iluzi právě toho oblečená, neoblečená. Pod síťovinu můžete dávat i trička s dlouhým rukávem. Můžete tam dát síťoviny, které máte z Beaty, takové ty nahustopletené, co po nich touží ještě spousta žen. Takže dá se s tím nádherně hrát. A jedna věc, kterou Beata teda umí, tak je jedno, kolik vám je let. Jestli je vám 30, nebo 60, nebo 80, si Beata vypadá skvěle na každé věkové kategorii. Tady v této kolekci černá, bílá, ještě skvěle padnoucí kabátek, který vidíte, že se samozřejmě dá prokombinovávat napříč tou kolekcí. Ale je to bolérko, které ale bezstranně, takhle vám ukážu, je takhle do špic, takže ona má vychytaný každý detail, kdy tady, když pojedete takhle do špičky, tak v podstatě ta postava se nezasekne, ale zase ji tvarujeme i z té boční partie. A pojďme se podívat na kolekci, která je trošičku jiná, velmi zajímavá. Určitě vám tam skáče pohled, protože ty tropické květy přímo vybízí k tomu, prohlédni si mě. Takže pojďme na další video.
vzor, který nelze nemilovat, protože to je prostě nádhera, ty materiály. Absolutně krásné. Na tmavý podklad se nanesly květiny tropické, takové exotické vyloženě. A ještě k tomu byly přidány lurexové nitky, které jsou do proužku. Velice, velice zajímavé. Lemování, klasika. Beata často používá tento proužek na olemování. Dává to tomu trošičku takový casual sporty ráz. A můžete se vybrat, co vám vyhovuje víc. Jestli třeba takhle tričko bez rukávů, nebo jako mám na sobě já tričko s dlouhým rukávem a vlastně tady ta partie je rozvolněná vyloženě na straně takhle rozparek, takže je to zase vymazlený střih. A máme i spodní díly. Máme spodní díly, kdy Beata opět zazářila svým skvělým střihem. Kapsy, které jsou vsunuty takto do popředí, tak vůbec, ale vůbec se neproznačují na straně a tím pádem vám nerozšíří boky. Někdy ženy řeší, že jako kapsy na stranách nebo na bocích se jim nějakým způsobem otvírají, nevypadá to dobře, třeba jim přidávají kila na bocích, což nikdo jako nechce. Takže Beata vymyslela kapsy v tom předním členicím švu a využila toho tak, aby v podstatě tam napojení těch pruhů bylo do šikmy. Takže, co nám to udělá? Ta sukně jednoduše způsobí to, že vypadáte vyšší, štíhlejší, prostě hraje pro to, aby ta žena vypadala nádherně. Samozřejmě funguje kombinace takto dohromady. A abyste ještě viděli jedno kouzlo, které funguje určitě, určitě, tak je tento kabátek, který jsem měla na začátku. Budou k němu teda i kalhoty ve stejném dezénu, takže bude to kostým. Je pravda, že nám teď ještě nechodí všechno najednou, takže prosím omluvte, že tady není úplně, nejsou tady úplně ucelené ty kolekce. My děláme vždycky proto, aby jsme tu jako ty ucelené kolekce měli. Ale já vám ukážu, že kombinace vzor-vzor může vypadat velmi, velmi pěkně. Tady vlastně vidíme, že to, co byste si možná na první pohled neoblékli, jakože tady je proužek v té krémové a tady je zase proužek a zase proužek a bylo by to na vás moc, tak Beata to umí namíchat tak, aby to vypadalo prostě jednoduše skvěle. Ať už budete mít kalhoty černé, anebo budete mít kalhoty do kostýmku. Pro koho je vhodná ta kolekce, když už jsme u těch barev a vrátíme se zpátky? Tak když se podíváme, tak je to vyloženě zajímavé, protože tam najdeme barvy teplé, najdeme tam barvy studené, je to takový hodně velký mix, takže bych řekla, že to je pro všechny, kdo zvládnou větší květiny, sytější trošičku ten kontrast a je úplně jedno v podstatě, jestli jste ten typ nebo ten typ. Musí vám slušet výrazné vzory, protože se tam objevují vlastně všechny různé možné odstíny, od teplých až po studené. A to je právě to, když jsem vám říkala, že ty vzory, musíme se vždycky na to dívat obecně. Nelze tam vychytávat, jakože teplá je třeba tady v této části, že to je teplá růžová, tady je teplá zelená a kousek je studená. Musíme se na to podívat jako z dálky a říct si dobře, jako zimní typ v tom bude vypadat perfektně, letní typ také a mohou být i typy z podzimu nebo z jara, které v tom zazáří opět. Takže není to úplně taková ta definovaná věc, že si řekneme ano, tady je to jasné. I takové kousky jsou. Ale když se otočím, tak tady je to jasné a ten, kdo dával pozor vlastně minule, tak by už měl říct, že toto je typická jarní barva, je to barva lososu nebo korálu, takového výrazného korálu do růžova. Kdo má Beatu už v šetníku, tak jistě zná tento základní její střih, kdy ta halenka je prodloužená, velice, velice vzdušná, jemná. Tady, když já takhle s ní pohupuju, tak to vidíte, je to jako dech a ta barva. Jarní typ a viděla už jsem obléknutou jakoby tu halenku na správné ženě a musím říct, že je to nádhera. A nádhera, která může být takhle krásně zkombinovatelná s tou lomenou bílou, s tou krémovou. A když jsme u té bílé a různých odstínů bílé, tak já si tady takhle ještě zaskočím pro halenku. Vydržíme vteřinku a podíváme se na to, co jsme si říkali minulý díl o barvách.
Takže stejná totožná Halenka úžasného střihu, trošičku aristokracie, trošičku něčeho jinak u Beaty. A tady vidíme, jaký typ a jaký typ. Já doufám, že to na těch kamerách uvidíte, ale pro teplý typ, to znamená jaro a podzim, a pro zimní typ, anebo letní typ, takže studená. Jemná bílá, anebo ta lomená trošičku se žlutým podtonem. Je to vyloženě o vás, ale když to zkoušíte na zákaznicích nebo na ženách, které jsou zimy, a budete dávat tu nebo tu, tak vždycky tato rozzáří ten obličej o trošinku víc. A tím se s vámi rozloučím. Udělali jsme si takový malý průlet barvami, opět jsme si oživili jaro, leto, podzim, zima. Budeme se k tomu vracet, jak jsem vám říkala, uděláme ještě speciálku na určité typy, až přijedou ty kolekce v té dané barvě. Takže určitě si přizvu i ženy, které jsou třeba podzimem, jsou jarem, jestliže takové najdou v mém okolí a budou ochotný do pořadu, tak určitě mile ráda udělám. A já děkuji, že existuje žena, jako je Beata Hyman, že existují tyto nádherné materiály a že vlastně můžeme nosit tak kouzelné věci, jako jsme si dneska ukázali. Ještě jednou zopakuji, nehledejte na www.lagabriela.cz tyto artikly v e-shopu. Jestli se vám něco líbí, popište, vyfoťte print screenem, různě mobilem, nebo popište, nevím, květované šaty, květovaná sukně a tak dále. A my vám už dáme potřebné informace, určitě se můžeme takto spojit. No a již zítra u nás na prodejně se těšíme já, Gabriela a Jana a společně vás rádi provedeme touto překrásnou magickou kolekcí. Mějte se moc krásně, krásný víkend a opět příští čtvrtek YouTube Móda bez mola s La Gabrielou. Get up.